O nadkrokevní izolaci už jsme se zmínili na jednom videu a bylo to vlastně z pohledu zevnitř, z pohledu interiéru. Na této ukázce se více podíváme, jak vlastně vypadá samotná montáž a taky na některé detaily, které je dobré zvážit předtím, než učiníme konečné rozhodnutí. Jeden z těch aspektů je celková masivnost stavby. Jelikož to nám naběhne šířka střechy, tak ta stavba potom může působit daleko mohutněji, daleko masivněji. A tady jde vidět, že nad tím podledovým krovem, který je vlastně vevnitř přiznaný i venku, tak nad ním je potom nějaká další skladba, od které nám to vlastně jako nabývá navíc oproti tomu standardnímu řešení. Izolaci, kterou potom vkládáme nad tento pohledový krov a na pohledový záklop, vymezujeme dřevěnou konstrukcí. Jsou i jiné řešení, ale u této praktické ukázky to bude právě případ dřevěné konstrukce. Je dobré pro eliminaci tepelných mostů křížit vrstvy izolací a poté ještě zaklopit nejlépe dřevovláknitou deskou s perodrážkou, která slouží zároveň jako pojistná hydroizolace. Oproti OSB desce, která se také nabízí a připadá v úvahu, je plně difuzně otevřená a má při stejné tloušťce lepší tepelně izolační vlastnosti. S použitím střešních folií nemáme dobrou zkušenost. I když se spoje folie přelepí, tak pravděpodobnost, že nám bude časem někde zafoukávat do izolace, je vysoká. Velká nepříjemnost jsou také kuny a podobní živočichové, pro které folie nepředstavuje žádnou překážku. A už jsme také viděli, jak kvůli takovému problému se předělávala celá krytina a záklop střechy. Na dalších záběrech vidíme montáž těchto vrstev izolací přímo na stavbě. Po delší době jsme po používání hlavně ovčí vlny, dřevovlákna a konopí jako nadkrokevní izolace u dřevostaveb aplikovali na přání zákazníka minerální vatu a v tomhle případě to bylo od firmy Knauf s novou propagovanou technologií ECOS, doufám, že to čtu správně. A tento materiál výrobce propaguje jako příjemnější na dotek a bez formaldehydu jako pojiv. Každá snaha velkovýrobců směrem k omezení použití škodlivých látek a celkovému ekologičtějšímu pojetí se cení. Nicméně tvrzení, a teď cituji z webu tohoto výrobce, izolace ze skelné minerální vlny byla vždy považována za nejlepší izolační materiál z hlediska dopadů na životní prostředí, mi připadá přinejmenším odvážné. Že se s ní pracuje příjemněji, je také diskutabilní. Záleží asi s čím srovnáváme. Už po krátké chvíli kontaktu s tímto materiálem se člověk začne drbat a o podrážděných sliznicích nemluvě. Výrobce sice již nepoužívá formaldehyd jako pojivo, ale co si má laik představit pod přeměnou rostlinných škrobů na interní polymer. No, ale abychom byli opět objektivní, tak někteří z výrobců ovčí vlny, jako stavební izolace, se zrovna také nechlubí tím, že až například 10% z této hmoty tvoří umělina, aby jim to drželo pohromadě. To však neznamená hodit tohle všechno za hlavu a říci, že to stejně nemá cenu. Tím, že budeme věnovat čas a energii tomu, abychom se objektivně informovali a sdílali zkušenosti z praxe, tak jedině tak můžeme celkovou situaci zlepšit.